Online automaty jsou skvělým způsobem, jak se rozptýlit a uklidnit. Dnes se proto blíže podíváme na jeden ze slotů, který by mohl být přímo etalonem her, které se postarají o klid v duši všech hráčů. White King přináší na obrazovky rodinu bílých lů, majestátních vládců africké savany a jejich královský klid se snad přenese i na vás. Hrací automat White King není žádnou novinkou. Díky své nadčasové grafice ale ani dnes nepatří do starého železa. Ba naopak, vypadá stále dost dobře a určitě jde o jeden z nejlépe vypadajících automatů od Playtechu. Grafika, ale i zvuková stránka velmi přirozeně dokresují klidnou atmosféru lvího majestátu a jeho nadřazenosti. Sami uvidíte, že hned po spuštění online slotu na vás dýchne zvláštní klid a vaše zábava bude plynout bez náznaků jakýchkoliv vyrušení. Tohle dokáže jen málo automatů, White King to ovšem zvládá s profesionálním přehledem. Výherní automat White King nabízí možnost vyhrát na 5 válcích, 4 řádcích a 40 volitelných liniích. Příjemné je, že hra vás nenutí vybírat si počet linií skokově, ale nabízí celý rozsah od 1 až do 40. Výhry se následně vyplácejí tradičně zleva. Ovládání není složité, ale máme k němu několik připomínek. Oceňujeme sice, že se Playtech vyhrál a vytvořil ho přímo na míru, aniž by přebíral nějakou jednoduchou šablonu z jiných svých her, mohl to ale udělat líp. Už na první pohled je totiž ovládání online automatu White King dost nepřehledné. Přispívá k tomu zejména pocit zahlcený tlačítky, kterých je tu jaksi mnoho a jsou si až příliš podobné. Druhá věc je ta, že písmo na tlačítkách je velmi špatně čitelné, protože se autoři rozhodli pro jakýsi ozdobný fond, který se nečte vůbec dobře. Toto podle nás příliš nevyšlo. Co všechno si můžete na slotu White King nastavit? Linie jsme již zmínili. S nimi souvisí i sázky, vaši sázku vždy sázíte na linii, čili podle počtu linií se vypočítá i celková výška vaší sázky. Nechybí zde ani možnost vsadit maximální sázku stiskem jediného tlačítka. Pro ty, kterým se nechce mačkat tlačítko spin před každým protočením, je tady funkce autoplay. Ta umožňuje vybrat si počet spinů, které za vás automat protočí sám. Ocenili jsme, že je zde i možnost zastavit automatické točení, když padne některý z bonusů. Nechybí ani turbo režim, při kterém hrací automat zrychlí na maximální možnou míru. Myslíme si ale, že byste tím popřeli to, proč je tento online slot tak dobrý. Přišli byste o zmíněný klid. V bonusech na vás nečekají žádné výstřednosti. Playtech se k speciálním funkcím postavil spíš konzervativně. Najdete zde Wild a Scatter symboly a naštěstí oba poskytují určité nadstandardní bonusové vlastnosti. Wild symbol tak jako všude jinde nahrazuje nevýherní symboly v potenciálně výherní linii a umožní vám díky tomu získat výhru. Dokáže toho ale mnohem víc. Na válcích se zobrazuje jako takzvaný stacked wild symbol. To znamená, že se na daném válci, na kterém ho vytočíte, objeví vždy minimálně v sérii 3 wild symbolů pod sebou. Výhry se pak skládají mnohem jednodušeji. Scatter symbol se zobrazuje pouze na válcích 2, 3 a 4 a na to, aby přinesl výhru, nemusí být na žádné z výherních linií. Stačí ho vytočit kdekoliv 3x a získáváte 5 volných protočení ve speciálním nočním režimu. Ten vás kromě zmíněné grafiky potěší ještě tím, že se v něm častěji objevuje stacked wild symbol, díky čemu šance na výhru dramaticky vzrostou. Dobré je také to, že i během protočení zdarma můžete vytočit další scatter symboly a tudíž si počet free spinů ještě navýšit. White King vás možná neohromí svým vizuálem, ale je to skvělý automat na relax a odpočinek po těžkém dni. Dokáže vás uklidnit jako málo který jiný slot a zvládne potěšit i zajímavými výhrami. Vyzkoušejte si ho například ve Fortuna Casinu, a to i zcela zdarma. Uvidíte, že nám dáte za pravdu.